Anička je Timová sestřička. Ruska se nebojí, za zájmy lidu stojí. Anna je moudrá žena, podpora Koreji je samozřejmá. I kdyby měl být svět někdy zničen, vždy tu bude Anna a její víra. A ona se svým rudým bičem práskne do západu, až tam bude díra. Kim Jong s Putinem jsou kamarádi a s Aničkou na výlet pojedou rádi. Když koněm do válku vyhlásí, Aničky společný tým cestu zahází. Jo, Juko sám to dobrá strana je a bomby po celém světě brzy vyhraje. I kdyby měl být svět brzy zničen, vždy tu bude Anna a její víra. A ona se svým rudým bičem práskne do západu, až tam bude díra. Kim Jong s Putinem jsou kamarádi a s Aničkou na výlet pojedou rádi. Když Česku někdo válku vyhlásí, Aničky společníci cestu zahází. Jo, Juko sám to dobrá strana je a volby po celém světě brzy vyhraje. I kdyby měl být svět brzy zničen, vždy tu bude Anna a její víra. A ona se svým rudým bičem práskne do západu, až tam bude díra. Ano, Štokurka, to je dobrý zahradník, ale taky zemědělský výhradník. A Mike, ten co ho vyhorsink má rád, to je Aničky dobrý kamarád. Juku sám jo, komunismus jo, východ jo. Anna Močková prezidentka. Proč by měl být svět zničen? Vždyť tu bude Anna a její víra. A ona by se svým rudým bičem práskla do západu, že tam bude díra. Práskla do západu, že tam bude díra. Na tento svět je vřeký asi jako led. Tvrdý režim, tvrdý svět, komunistický raj na dohled. Anna Močková prezidentka. Nikdy náš svět nebude zničen, je tu naše Anna a její víra. Kdykoliv se svým rudým bičem, komunistický raj na dohled. Anna Močková prezidentka. Nikdy náš svět nebude zničen, je tu naše Anna a její víra. Kdykoliv se svým rudým bičem může prásknout do západu, až tam bude díra. Oh yeah, Anna Močková prezidentka. Babička Anička na hrad, Arnoš Okurka. Nikdy náš svět nebude zničen.